o víkendu na půl den, dokonce o prázdninách letních byli spolu přes noc pod stanem. Petra Pibilová má skoro 10letou holčičku s autismem, jmenuje se Tereska. Většinou chodí ven na procházky, když je šeredně, tak jsou i doma, že jo. Tereska Marcele pomáhá dokonce i s nějakýma domácíma povinnostma, což pro nás je tak jako motivace, že to můžeme zkoušet doma taky. Co ta služba znamená pro vás? Jaká pozitiva vám přináší? Mám víc času na sebe, ale spíš je to o tom, že máme i syna, který teď je teda 13letý, takže zase má ty potřeby jiný, takže se věnuju tomu synovi. No. Člověk zápasí s takovou jako únavou, nedostatkem energie, a proto jsem právě ráda za to, že tady je ta Marcela nebo osobní asistentka, který vlastně tu energii dokážou dát, protože ji mají. V tomhle mě i jako psychicky, že se uleví, když víte, že to dítě prostě je někde, kde ho mají rádi, kde mu tu lásku prostě taky dají. Marcela Dušková je hostitelkou Teresky už 2 roky. Jak vypadalo vaše seznámení? No, bylo to někdy zajímavé, ale po těch 2 letech se všechno tak vystříbřilo a myslím, že se jako krásně jakoby vyhovujeme v našem naladění. Když byste měla to přiblížit někomu, kdo třeba i zvažuje, že by do něčeho takového podobného šel? Je to spoustu zážitků a myslím si, že když někdo rád pomáhá a má trochu volného času, tak by určitě do toho mohl jít, protože jak říkám já, je to jízda, ale zároveň velká radost a pohled autistů na svět je taky zajímavý a mě i baví sledovat to jejich okolí, jak na to reaguje, protože máme spolu spoustu úsměvných zážitků. Dana Lukášová je hostitelkou 6 let. Jmenuje se Vašek a je to moc hodný chlapec, málo mluví, ale výrazově prostě podíváme se do očí, rozumíme si, chodíme do přírody a já ho vlastně učím to, na co maminka moc času nemá, protože má další 3 děti a je tam ještě ten element, že ona vychovává ty děti sama a já mám manžela, takže ten mužský element tam je a Vašek je hrozně šťastný a poslouchá jak hodinky. Dokážete popsat, jaké vlastnosti by podle vás měl mít hostitel? Myslím si, že hostitelem se může stát každý, ale měl by to být člověk, který má určité zásady a dovede to malé dítě nebo i většího človíčka pozorovat a nechat ho tu jeho činnost, aby mu ukázal, jaký on je, pak se mu mírně přizpůsobit a pak ukázat, že on je jeho dobrý parťák, ten hostitel. V Pardubickém kraji aktuálně funguje 16 hostitelů a rodinné integrační centrum hledá další, protože je o službu veliký zájem. Z Pardubic Anna Kuchařová, Český rozhlas.